To auto stálo 50 marek. Za jak dlouho jsi viděl 50 marek? Kamarádi říkali, hele tyjo, tamhle jsi to koupili, tam přijelo to Německa najednou, wow, tak ono, z toho seriálu. Poslali mi do Čech, odvezte si to pryč. Já teda v tomhle směru mal trošku pochybnosti, myslím si, že ty auta jsou hodně předražený. Vítejte v podcastu V levém pruhu. V dnešní epizodě jsme přivítali Václava, který se více než 35 let věnuje práci automechanika. Dozvíte se, jak se za tu dobu proměnila auta, technologie i samotný přístup k řemeslu. Tak pojďme na to. Takhle mě v té době bylo nějakých 17, pak 18 let, že kdy byla revoluce. Takže já jakoby jsem do toho padnul s čerstvým řidičákem a vlastně od toho se odehrávalo vlastně moje první auto, který jsem si dovezl z Německa. A byl to Ford Capri. Jako pro zajímavost, tak je stará fotka, tam ho uvidíte. Jako je to blbá fotka, je to hodně starý, ale a my jste tak jako tušili, co to je za model, jo. Jakou to mělo barvu? Mělo to, je to černobílá fotka teda, jo, jasně. Ale vlastně byla to zelená metalíza na tom tenkrát. Takovou tu světle, co dělali roketky? No, sítěvá taková, ta opravdu hodně výrazná. Znám to z filmu, že? To auto, přesně tak, to auto stálo 50 marek, jo. To znamená? Za jak dlouho jsi viděl 50 marek? To už nedokážu asi jako posoudit. Já jsem, kolik jsem tenkrát měl, když jsem začal pracovat ve sklárnách po vyučení, tak jsem bral kolem 18-2000, tak nějak nebyl plat, já nevím. Takže takový 3měsíční auto? Šlo ušetřit v té době, jsi byl mladý. No tak když nemáš žádný výdaje, tak i dříž, jo? Jasně, no. No, ale celý to bylo tak, že prostě jsme přijeli do Německa a tam za plotem byly normálně auta a lidi dávali papírový, že jo, cenovky, že prodají auto a byly tam vždycky ceny, že. A kamarádi říkali, hele tyjo, tamhle to kup, protože jsem nevěděl, člověk koukal tamhle, veď, tyjo. Člověk tam přijelo to Německa najednou, wow, tam byl vlastně wow, za tím přechodem, že jo. Přesně tak, no, najednou všude úplně jiný auta, jiný svět, že jo, to byl hrozný přechod, to byl přechod jak prase, tyjo. A oni říkali, zrovna v té době běžel seriál Body a Doyle, že jo. A říkají, to je ono, z toho seriálu. Takže to jako mě ukecali a to bylo první auto, který jsem si přivezl. A byl to taky jako wow v té době, kdybych teďka já no to jo, tyjo, to jako v té době to bylo asi jako kdyby si takový vyjel s nějakým Rolls Roycem, tyjo, nebo prostě, že dneska ty auta běžně jezdí jakýkoliv, že jo, všechny možný druhy, typy. A tenkrát nic nebylo, tyjo, tak to byla hrozně loď. Holky ti skákaly na lodní sedačky. Je to bylo třeba s tím dovozem, tam si zaplatil peníze asi na ruku a vodil si z těch... Jo, jasně, to bylo řešil jsi? hrozně, ne, hrozně jednoduchý, to bylo taky papíry od auta, vlastně se to odhlásilo a už se frčilo. To bylo strašně benevolentní, všechno bylo úplně jako jednoduchý, jo. Největší sranda byla, že ono to bylo už takový jako starý auto, to nebylo nic, žádná hitparáda, ale přijel jsem na celnici a tam samozřejmě všude, že jo, pohraničáři, celníci, že jo. A to bylo těsně po revoluci, že kontrolovali úplně všechno a tam mě zastavili, abych jim teda dal papíry, že jo, to. A já jsem otevřel dveře a ty dveře se vylomil, protože to bylo volný celý, že jo. Tak takhle on na mě koukal. Poslali mi do Čech, odvezte si to pryč. Prostě a takhle, jako to tam fungovalo, fakt ty auta. Jak říkám, prostě Golfy různý a ty Opely různý a Skony a dneska jako ty sběratelé ty auta chtějí a schání to, ale vůbec to není. A tenkrát to stálo fakt, já nevím, 3000, 5000 na dnešní peníze, že úplně směšný. Těch aut bylo mraky, tyjo. Přitom, co si myslím v dnešní době, ten počet, co mi dělal nějakou tabulku vyrobených aut a v té době se vyrobilo vlastně skoro stejný počet, takže je pravděpodobný, že když si dneska koupíš auto, necháš do 30 let, takže opravdu ta hodnota půjde nahoru, pokud tam bude nějaká speciální motorizace aspoň nebo tak. Myslím, že to pak někdo koupí. Dneska moje generace E30, tam to začalo, 30 českých šli koupit úplně zadarmo. Pro mladýho kluka šlo do trojstupní auto a dneska ta E30, 30 česká, tak prostě si to kupují sběratelé a ty mladí kluci už na to nemají a tak se to posouvá dál a dál tou řadou. Když jsem ty auto potom opravoval, tak to tahli ve velkým a vydělali fakt jako šílený peníze, že? Což nebyl problém na těch autech, protože ty zisky byly neuvěřitelné za začátku na těch autech. Tím, že byl ta poptávka byla taková, že opravdu kdo vozil hned od začátku, takhle tam vydělali skutečný peníze.
ale já jsem spíš byl jako nějak jako v pozadí a bavilo mě ty auta opravovat po té technické stránce a to všechno. Takže jsem spíš jako pro takový lidi dělal. Jsem jednou kamarádovi vozil auta z Německa vždycky, ale sám jsem to nikdy ve velkém nerozjel. Tak vzal si z toho část toho zisku, z té opravy, z toho den do toho dobrýho stavu a taky to chápu, že? Jo, tak jako určitě ta práce byla dobře jako placená, že bylo to jako dobrý, dělali se bouračky hlavně, protože to bylo největší, že jo, zisk, takže se vydělávali peníze na bouraných autech. No. Co dostupnosti dílů, jako když se pak otevřelo, tak to jsem asi taky nikdo vozil jenom ty díly, protože jenom vám chyběla kapota u auta, který tady byly 4 v republice. No, jasně, no. A tak ono, jako Češi byli vždycky šikovní, že jo, takže jako se opravovalo se fakt to, co by se dneska ani nedalo opravit. Takže ten díl se vlastně v té době vyrobil. Dá se říct, že se hodně zachránilo, no. Jo. Co nešlo zachránit, tak se prostě schánělo buď z Německa, nebo nějakým způsobem jiným, ale... Co máte, co by si k tomu se chtěl zeptat? Mě hlavně zajímá, jestli jsi jako věděl, jestli budeš automechanikem a kdy případně jsi to jako rozhod, nebo kdy přišla ta myšlenka, nebo nebyl na výběr, střední škola, kam asi půjdu. No, to by tě možná trošku jako rozveselilo, protože já jsem se rozhodoval mezi 3 povoláníma. A sice mezi, chtěl jsem jít na myslivce, že jo? Do Jižních Čech na nějakou školu, nebo jsem se rozhodoval, že budu kuchařem, ale nebo potom teda jako vyhrál automechanik. Auta mě stáhly úplně jako za tu stranu, no. Takže jsem zůstal u tohohle. Jak probíhalo studium? Jo, vlastně já jsem se vyučil v Čáslavi, ono dřív toho moc nebylo, těch učilišť asi 3 byly v republice. Ale... To docela málo 3 školy automechanika v republice. Teď bych řekl, že to asi bude... Jako teď potom byl hrozný boom a těch školy tak on úplně neuvěřitelně moc, ale předtím toho bylo málo. A přitom se tvrdí, jak je málo lidí, kteří umějí něco mechanicky opravit a tak dále, ale je to asi tím, že tady je víc třeba těch aut, že jezdí, než vlastně jezdilo za těch mladých let. No, tak ono taky, jakoby spousta lidí ani není třeba vyučených v oboru a dělá to a přešli z něčeho jiného do toho. Takže málo kdo i díky tomu, že jo. Málo kdo jako ze školou pak dělá to, co asi jako ve finále se, že mu se dostane. To byl asi tvůj případ, že tě tam nasměrovalo ta poptávka potom po té opravě třeba. No, myslíš si, že teďka, když někdo studuje automechanika v dnešní době, má to složitější nebo lehčí, než to bylo za tebe? No. Za mě, já si myslím, že ono dneska už ty auta nejsou jako bývaly dřív, že jo. Dneska je to fakt složitý strašně. Ty auta jsou úplně někde jinde, takže když se jede někdo učit na automechanika, tak si vybere speciální nějaký odvětví, že jo. Není to jenom prostě všeobecný nějaký automechanik, jako to bývalo dřív, který prostě na tom autě dokázal opravit všechno, jako my, stará škola. Tak dneska prostě ne. Dneska je to specialista na tohle, specialista na tohle a tohle. Někde motorář, elektroniku, prostě. I tak to v těch servisech funguje, že není tam jeden člověk, který dělá všechno. V těch velkých servisech to není ani možný. A myslíš, že jsi rozhodl správnou cestou? Už takhle se jako podívat pěkně. Po 35 letech asi o to nebudu už jako... Ani radši přemýšlet. Ani radši přemýšlet, to už jako... Teď si k nám přišel jako mechanik, bude odcházet jako asi, já nevím, jako skladatel básní třeba. Změňme ti život. Změňte mi život, no, tak možná, až nebudu moc dělat, tak a seknu s tím, že bych přemýšlel o něčem jiným, no, ale zatím to nevypadá. Zatím chodím do práce rád. A myslím si, že je důležitý to řemeslo dělat s láskou, protože někdy ty peníze jdou stranou, to jako... Já jsem se nevšem, no. Nemusíš měnit tu školu, ale když prostě máš nějaký tvůj chtíč to vůbec dělat, tak setkám se s tím každý den tady v kavárně, že prostě přijede paní z autoškoly, oni mu zaplatí ty papíry, paní vůbec nechce jezdit a teď se s ní dohadujou, talent není žádný, protože prostě ten člověk, když nechce, tak ho těžko přesvědčit. A to si myslím je v tomhle tom, že ty můžeš být dneska čím chceš, když si nastavíš nějaký materiály a půjdeš tomu naproti, tak
ta cesta je dneska možná je mnohem jednodušší, nebo v té dostupnosti, že dneska všechno najdeš na internetu. Jak dneska probíhá ta oprava auta? Vidím různý kutily, dneska s Matem, když se na něco podíváme, dáme to do YouTube, vidíme, kde to je a tak dále, jak se k tomu dostat. Pomáhá ti to taky v té práci? Určitě. Ale myslím si, že v první řadě nějaká ta manuální zručnost a trpělivost, to je na prvním místě, protože říkám, fakt to nikdy není jednoduchý a jak říkáš ty, když se díváš na YouTube, tak často se stane, že já na to třeba kouknu a říkám si, jak tohle je možný, teď to jako přece nemůže trvat 7 minut pásu teďka, protože to je vystříhaný a tam spousta věcí není. Jo? Často jsme to... takže mi to vlastně upraví, takže vlastně je to hrozně jednoduchý a oni to umějí, přitom se to katnou, tam se hodinu v tom mají, to taky nejde nadávají tam a to dají a neukážou to, že jo, to nechat. Já se omlouvám, ale nejhorší, ještě pak přijde zákazník a řekne ti, hele, to uděláš tohle, takhle, já jsem to viděl na YouTube a máš to za 20 minut hotový. To taky vlastně přidáš na řadí, tak mi to ukáž. No, když jsme u těch zákazníků, tak jaký typy máš třeba nejradši, které jako přijde? Nejradši, já si myslím, že jako to asi je v každém řemesle, že když jako ti někdo dokáže ocenit, co vlastně děláš a uvědomuje si, jaká to je práce, takže to asi je takový jako férový na obě dvě strany. Že... Asi ta důvěra začíná, ne? Že vůbec přiveze to auto, řekne ti, hele, tohle to mi nejde, podívej se mi na to. A tam on skončí, protože ten obor vlastně auto viděl po druhý, že jo? Je tam člověk jenom jako uživatel a nechá na tobě i jako na profesionálovi tu část toho, že ty to otevřeš a najednou jdeš do toho vnitřku. Ale jasně pro spoustu lidí to auto je srdeční záležitost, že jo? Je to jejich majetek, musí se k tomu nějak chovat, že jo? A myslím si, že super je ta komunikace s těma zákazníkama, což teda jako já jako kvůli každý banalitě nebo kvůli čemu radši zavolám, než abych potom se s nimi třeba dohadoval, že něco je jinak, jo. Takže jakmile je něco, co není úplně v pořádku a šlo by to úplně jednoduše, tak je lepší vždycky to jako vykomunikovat, tu opravu, aby ten člověk i věděl, co se děje, trošku mu vysvětlit, o co jde. Jo, prostě ta komunikace je základ určitě. Každému z druhého pohledu ty méně oblíbení zákazníci. Nebo jestli se s ním vůbec někdy to jsou zrovna třeba ty, co sledují tyhle různý YouTube a myslí si, že to je opravdu jednoduchý a že všechno je úplně naprosto jinak. Jo. A stejně se to nedokážu dělat sami, když už je ten YouTube. Stejně jdu za tebou, ale tak on to co je. A tak si mě trošku přived na jednu myšlenku. Říkal mi jeden kamarád, co bydlí v Německu, že tam běžně funguje, že pronajímají celý dílny. Opravdu tam je možnost se pronajmout za nějaký čas. Dojedeš si tam do vybavený dílny, kde dokonce je přístup třeba k informacím nebo to. A za nějaký poplatek si tam sám opravuješ auto. Což jsem ještě neslyšel, že by bylo u nás v Čechách. Už jsem to zaregistroval, je to tady. Akorát bych měl strach teda jako tady v Čechách, jako, no, co ti tam nebydou, tam počít. No to si myslím, že byl přesně ten problém, vlastně, proč to tady jako dlouho nebylo a teď to někdo jako vyzkoušel, no tak uvidíme, jak dlouho to vydrží, no. Třeba tu mám kamery, všude tam má čipy, že tam budeš vidět, bude to pípat, že jo. Já si myslím, že jeden vlastně z prvních těch kluků, co to dělají pro zábavu, byl Lucky Boy v Ostravě, kdy vlastně oni si z těch peněz, co se k ním dostali z nějakého mediálního tahu, tak oni přece udělali dílnu, do který se vlastně každý mohl přijet. Takže tam to vlastně nějakým způsobem funguje, tak třeba jako tak nějaký ty komunitní díly určitě takhle dokážou fungovat. No já se chci hrozně zeptat, jestli byl nějaký jako fakt silný zážitek z nějakého zákazníka. Ať třeba, že jsi jako fakt přijel a musel se fakt chytnout za hlavu, ježišmarja. Co to udělal? Někdo leží v žaludku do teďka, když nám to řekne a on se na to třeba může zpětně podívat a jako víš, že to byl prostě on, protože většinou tyhle ty lidi si to vůbec neuvědomí. To je taky pravda. Aha, ty jo, víš, jako já nějak jako pátrám v hlavě. Ty jo, hele. Tak víme, že jsi takový pohodář, že zase se snažíš víc s každým. Náš zákazník, náš pán, taky to asi bude trošku letět. Jako je pravda, že člověk musí být hodně splachovací, no, protože každý k tomu má úplně jiný přístup, jo. To, co pro někoho může být nějaká banalita, znamenat, že jako mám po autě, je to prostě průšvih hroznej,
tak pak jsou lidi, kteří přijedou a táhnou motor za sebou a nevědí vůbec, co se stalo, že jo? Takže to je těžký, no. Je to fakt, každý ten přístup k tomu autu má jiný, každý ho jinak používá. Když to děláš už 35 let, jak jsi zmiňoval, máš už nějaký šestý smysl mechanika, když jako pro někdo přijede, nastartuje, poslechneš a už jako jsi schopný říct, co tomu může být, jenom podle zvuku? Hele, jasně, tak tady asi podmínkou je to, že ty musíš tu značku nebo ten typ auta dobře znát, protože platí to pro všechny auta, pro všechny značky. Ty závady se většinou opakujou. Ať je to, já nevím, Fiat, ať je to Renault, ať je to prostě Bavorák. Vždycky tam vzal jazyk toho Fiata. nějaký specifický, prostě jako vždycky ty závady u těch modelů jsou, který se většinou opakují. To jsou nějaký ty průšvihy, který prostě většinou to jsou nějaký zanedbaný věci a tím, že třeba dělám hodně ty Mercedesy, že jo, ty Ačka, Bčka, tak to mám takový hodně naučený, že když mi ty lidi zavolají a dokážou mi dobře popsat, co mají za problém, tak většinou vím, co se stalo. Jo, takže to se dá, to se opravdu dá. Víš, kolik si těch Aček třeba rozebral, nebo kolik těch jako prošlo rukama? A teď jenom Aček, já nevím autama, jo? To fakt. Myslíš, že jsou třeba stovky, tisíce, 10 000. Já nevím, ale fakt netuším. Já jsem představil taky velké parkoviště, plný jenom aut, na který jsem musel šáhnout, tam něco měnil. Kdyby si možná jako nějakým jednoduchým výpočtem, kolik se dá za týden zhruba v průměru opravit aut a asi byl to 35 lety. Průměru, tak to bude zajímavý číslo. Kolik jich zvládneš za týden teda? Pak si to můžeme dopočítat. To dopočítáme. Hele, to musíme ale fakt nějak zprůměrovat, protože jako když se opravuje motor, tak to děláš třeba týden, když děláš nějaký údržby nebo nějaký jednoduché věci. Tak těch aut stihneš udělat třeba 20 za týden, já nevím. Jo, tak průměrově třeba, nevím, 5 aut týdně. Okay. Což je takový, si myslím, docela jako... Takže dejte nám do komentáře, kolik je 5x30... 5 let. A tak dovolený a každý den se dělá. Protože Vašek nemá dovolenou. No ale teď si říkám, ty se mě ptal vlastně, jak to bylo úplně v těch začátcích, jo. Já jsem vám tady přivez ukázal fotky. To bylo ještě před mým prvním autem, tak já jsem si moje první auto vlastně vyrobil, což pro vás může být docela zajímavý, jo. Tak tady nechám kolovat pár fotek. Tak rozpůlíme. Byla to stará Škodovka Popular, která nebo Spartak, vlastně byl to Spartak asi, protože už je to taky přes 35 let, jo. A tady opravdu na těch fotkách jako vyrábí. Toho jsem se vyrobil vlastně auto. To jsem ještě neměl řidičák, bylo mi 17, jo. 17. Takže v 17 letech. Už jsem v 15 asi moje auto řídil. Udělal jsem si svářický kurz a hurá, vrhl jsem se na svaření a svařil jsem si opravdu takovýhle auto do lesa, na pole, na zábavu. A to bylo první auto a užili jsme se s tím hrozný srandy, jo. Kde jsi na to bral díly? No ti říkám, rozebral jsem starou Škodovku. A z toho to všechno bylo. A z toho jsem to vlastně poskládal a něco jsem si vyrobil, improvizoval jsem. Proč to je jako traktor? Je to jak takový traktoidní Jeep, jo. No myslím, že v dnešní době moc mladých kluků 15 si jen tak jako neřekne, ty jo, k si v létě svařím auto. No víc jsme u toho, jak se koukáš třeba na dnešní generaci, když to vezmeš. Jaký to bylo právě za tebe, ještě bylo těch 15-17. No. Jak je to teď? No každopádně, myslím si, že jako dnešní generace máte neuvěřitelných možností ve výběru, že jo, těch aut je dneska úplně nějaký, to je, ten trh je nabitej jakýmkoliv typu, model, že jo, v motorizace, jako co chcete. Jako to máš pravdu, ale ve finále, když si zjistím to, že mám určitý budget, tak když se pak rozhodu o nějakém autě, tak se takhle vyjedu třeba na bazoši, prostě měřítko mám od té částky potůle, mám nějaký požadavky, tak ve finále až z toho trhu, jak je cítit, že jich je hodně, tam mám najednou 3 auta. Jako
právě s tím dneska jako... Záleží, jakou máš specifikaci. Tak, ale jako po té mojí představě a v rámci toho budgetu je to strašně omezený. A to si, když vezmu to takhle pohledem do celého toho auta, do 100 000, do 500 000, do 2 milionů, tak vždycky v té kategorii ti zbyde pár aut, jako. Takže v finále se toho tolik nevyrábí, si myslím. No, já si myslím, že možná už jsi tak hodně zaměřený na to, co vlastně chceš. To je taky možné. Proto máš tak zúžený výběr. Ale těch aut je fakt mraky. To... Tak určitě ten jako předtím, jako když jsi měl na výběr, když byl zavřený hranice, jak jsme začínali, že tam byly, čekalo se na favorita rok, 2, čekalo se tam pořadník. Asi byly čekačky, no to něco jiného. A ta generace dneska, jaký je jako pohled na to v tvém věku, když vidíš, že jsi začínal, že jsi do něčeho dával, třeba Matyho, když vezmeme pohled, je to rychlejší, pomalejší těma možnostma, nebo naopak, že jsme dneska, mi přijde, že už jsme přehlcený informacema, že to taky dokáže ty lidi zpomalovat, trošku aby lenivěli, ty marketéři jim to sází tak, aby mě přijdou občas ty lidi, že nemají zájem. Ty jsi najednou zjistil, že mají zájem o auta, najednou jsi tam měl kšeft a šel s tomu naproti. Ale to od každého tady jako neslyším. Oni mají jako nějaký vize a když to nejde, tak to utnou, jak jsi začali s tou trpělivostí. Protože to, když přijde auto na dílnu, tak musí odjet, že jo? Těžko, že řekneš, ale sorry, jako mi tady bylo pár šroubků a ono to nejde, to asi nebude spokojený zákazník. A dneska si myslím, že ta trpělivost, přehlcenost informacemi a ta generace, to vede až tomu, že ani tomu nejdou naproti, mi občas přijde. No, tak to bude určitě jako rychlejší, než byla. A hlavně ten přístup k informacím. Mě možná zajímá, jestli používáš třeba AI. To je dneska velký téma, všichni používají ke všemu, že jo, když zapnu pračku, musí se to AI, když si vaří kafe, musí se ptát AI, jak to udělat. Ten káva už má AI. Zabudovaný, tak jestli to má jako... Mají taky vlastně AI, už vysvětlil, vlastně asistent. To týče elektroniky, tak tam by ti asi nějakým způsobem 100% pomohla, ale stejně se pořád musíš řídit s vlastní intuicí. Ono, když si vezmete, že dneska se každý ohání diagnostikou na auta, ale ona tady... Koupil jsem si za $2, sržel do toho skáč, docela to funguje, teda už to bude nepojedu. Ona ta diagnostika funguje jenom tak, že vás navede někam. To je hrozně málo případek, že dokáže určit přesně ten problém, kde je. Pokud se jedná o nějakou součástku, která vysloveně skolabovala, tak jí to, že jo, nahlásí. Ale většinou to je prostě informace nějaká, jakým směrem se má ten mechanik asi tak ubírat, kde to má hledat. Jo. Samozřejmě, že čím ty auta jsou jako modernější a je tam víc elektroniky, je to vyspělejší, tak tady i ta diagnostika je potom přesnější. Jo. Tak naštěstí ještě není to tak daleko, že by samozřejmě krabičky někdo vyskočil a rozebral to za tebe, že jo. Samozřejmě přijde asi doba, kdy to auto dokáže přímo jako nahlásit, ale oni to nebudou chtít pustit, že jo. Aby to auto nahlásilo přímo, jaký má problém. Jo, aby to auto řekl, zastavte, já mám problém, tadyhle mám jíst výklad paliva, nebo jo, je tady problém, já si myslím, že to nebude trvat dlouho, ale ten výrobce nebude o to stát, že jo, to auto stejně musí do servisu a pohled na autorizovaný. No, já nevím, no, tak jako samozřejmě. Tak už jsi se určitě s něčím setkal, že to je mělo, co opravil někdo jiný, a tak dále, jako ten pohled to určitě máš na to. Jako můj pohled na autorizovaný servis, jako dva se ani nebudou moc zlobit, ale takhle, oni ty nový auta, když se koupí, tak vlastně jsou v pohodě, oni budou fungovat řádově několik let a nic nepotřebujou. Takže tam stačí dělat nějaký údržby a nějaký základní kontroly, jo. Ale proto taky to tak vypadá v těch značkových servisech, tam nejsou jakoby zkušený mechanici, že jo, tam jsou většinou mladí kluci, kteří nic neumějí. Jako bohužel tohle je pravda, protože mi to jako potvrzují i zákazníci, kteří ke mně jezdí a nemají dobré zkušenosti se značkovým servisem. Fakt ne. Takže nám je 30 a minimálně 2krát už mám jako takový jako pořádný podezření, že ten třeba volej ani nevyměnil, jo. O čem mluvím, no. To je prostě jako... Takže podporujte malý podnikatele. Malý šikovný podnikatele. A to dělají se srdcem, že jak to vlastně říkal Vašek, že tam je důležitá ta důvěra, tak se tím dávají záležet. Pak zase samozřejmě na tom je to, že Vašek má na sobě určitě jako větší zodpovědnost, protože on přebírá komunikaci s zákazníkem,
opravování auta, vyřizování faktory a tak dále, takže to je práce asi v tom specifičtější, než že tam někdo dostane auto do zádu a i to zapálení musí být asi větší, protože v tom autorizáku vlastně já to tam přidám pánovi v kravatě a pak vlastně tady k nikomu, který nikdy neviděl toho majitele, přitom když Vencovi přijde do servisu někdo, kdo prostě podá ruku, tady to potřebuji opravit, tak ty jsi za to zodpovědný, že jo? Je to tvé jméno asi potom hraje roli, že? Je to pravda, no. Je to pravda. Já si myslím, že i po těch letech to člověk dělá i tak jako... Samozřejmě, že je potřeba, aby to dělal, že jo, za peníze, ten musíš, jo, to bys neudržel ten provozovnu, že jo, dílnu. Ale už to není jako prvořadý a spíše prvořadý takový někdy ten pocit dobrý, že prostě to auto odjede v pořádku, že je to opravený, jo, že prostě těm lidem pomůžeš. A to je někdy i lepší pocit. No. Stalo se ti někdy, že tě to auto přemohlo? Že to prostě fakt neopravil? Ale jasně, i tohle to se může stát, jako stává se to a sice z těch důvodů, že jakoby ta cena té opravy už je tak jako neuměrná. Já jsem to takhle nemyslel. To spíš jako opravdu myslel tak, že byla nějaká porucha a prostě si nepřišel, co tam je špatně. Že prostě je to auto jako... Je to... No, že asi ne. Tak jsi opravil úplně všechno. Opravil jsem úplně všechno, no. Ale někdy jako tomu opravdu i dopadlo tak, že to auto tam třeba stálo půl roku a několikrát jsem se k tomu vracel, ale fakt odjelo teda to, jako jo. Jo, to bylo 100% fitness, to je docela dobrý. A dokonce i jako to dokonce bylo i auto, který jako putovalo různě po servisech třeba a skončilo u mě a já jsem si řekl, ne, to prostě musíš dát, tyjo. Už proto, že to prostě některý lidi před tomu neudělali, tak... O to je to větší výzva. O to je to větší výzva, jo, tak to je fakt I tohle se stává, že někdo má nějaký problém a přijede, že byl v nějakém servisu, jo, tam na to nepřišli. Tak... Ale běžně se to stává. Pak bych se teda ptal, proč jste byli v jiném servisu, než jako mě. Nebo jméno a dělal by si nějakou tabulku. Aha, takže tady novák, to už je třetí tenhle týden. A tak jako správně, když se o tom povídáme, tak mě vlastně vzpomněl jsem si na jeden případ, kdy přivezli auto, byl to Mercedes Vaneo a v Praze Mercedesu nějakým značkovým mu rozdělali celý motor. A nakonec problém byl v tom, že byl ucpaný normálně filtr pevných částic. Jo. To teda... Přivezli to normálně v rozebraný motor, plný auto krabic, prostě všechno. Tyjo. To mě vede k myšlence, mně přijde, že když řeší lidi nějaký obecný problém na všech automobilkách, tak je to něco, co tam vlastně přidali navíc a nemělo tam být. Jako třeba začíná to egrem, že zmínil si filtr pevných částic a všechny tyhle ty věci se ucpávají. Já si myslím, že jako dokonce i takový ty pokusy jako vyřadit třeba egerventil úplně, to se dělá jenom v nouzovém případě, že se s tím nikdo už nechce zabývat. Jo. Že prostě auto zlobí, má nějaký problém a i pro toho mechanika nebo pro toho majitele je jednodušší, když se to vypne, odpojí, auto pak jezdí vlastně prakticky bez toho, ale není to dobře. Ono se to stejně zanese a zanáší se to rychleji, sice to trvá díl, auto mu funguje a on to zjistí třeba, až to najde 70 000, což je poměrně dlouho. Ale za mě teda musím říct, že pokud jako má někdo diesla, tyjo, tak hele, diesel má strašně rád, když se prožene. To ty motory to normálně vyčistí úplně, tyjo. To jako když někdo má diesla a trošku dává, tyjo, a jezdí s tím svižně, rychle, tyjo, já to i těm lidem říkám. Já můj kamarád mechanik taky říká, já si vždycky kupuju auto, který jezdilo, který nestálo a najelo 5000 ročně a i znám třeba někoho, kdo si jezdil svižnějc, kupuje si auto lehce ujetý a přesně jsme mechanik a koupil úplně stejné auto a jako říká, že by se s tím měl jezdit. Takže s autama se má jezdit, nemají stát. A pořádně. Samozřejmě při zahřátých a různých... Jo, jasně, diesel musí být teplej a pak když dostane za uši a pořádně ho protáhneš někde, tak to není špatně, je to dobře. Je to fakt dobře. A určitě jsi i slyšel od někoho, že se mu stalo, že třeba koupil nějaký dieselový auto od třeba staršího člověka, který jezdil pomalu a on s tím začal jezdit a řekne, hele, to auto se mě zlepšuje. Ono začíná jezdit líp a líp a líp. A to je přesně ono. Ono se prostě vyčistí, protáhne pořádně a
to kolikrát se ty motory rozdělávají a jezdí s tím někdo jako pomalu, nějaký šetřílek nebo někdo jezdí pomalu, Jasně. tak jsou prostě úplně ucpaný, jo, úplně plný dechtu a všeho. A... Takže vlastně by ty litráky dneska mohly vydržet hodně, protože jim každý dává 6 litrů na dlouho. To je vlastně pravda, no, že jim vlastně dávají záhlu, no. A bych to zkrátil, tak benzín je vlastně lepší. No, ale litr, hele, naftový motor s 1000 obsah, nevím. No právě, no, tak když už malý, tak se dělají ty benzínový, ne, malý objemy. No jasně, no. Spíš jo, oturbený, než Že jsem nějaký, že jo, nejmenší se 13, 15, ty nafty, to 1000 jsem to tady neviděl, já nevím. vyráběla nevědomu. Audi A2 vyráběla, dávala do Audi A2, určitě ví takový to škaredý auto. To byl třívák? To možná to byl třívák, ale ta spotřeba byla v té době třeba 2 litry, oni tam dávali 2 litry. Ale jel si 20. To si nemyslím. Ale půjde s tím fouka vítr. Jo, on tě táh kamion, tak to je... No vlastně jsme probrali první auto, mě zajímá tvoje současné auto, nebo jestli máš nějaký jiný auto, karavan, vrku, loď, letadlo. No vlastně to je srdcovka teďkom. Já na ty srdcovky moc nejsem, no, tyjo, to je... Já mám takový, jako, že si říkám, že to auto prostě má sloužit. A když je to auto, i když je starší a funguje a není tam žádný problém, tak nemám za mě důvod, proč bych se to auto zbavoval. Jo, já stejně většinu času trávím na dílně, takže a v autě minimálně. Protože musí stihnout 5 auty. Jo, jasně, nebo 10. Takže já momentálně jezdím Mercedesem Litem, starým, tím jedničkovým. A no, to auto má momentálně na to 220 000 a ten motor vydrží 1 000 000, takže jestli mi dají pokaždý ještě párkrát technickou, tak s tím budu jezdit ještě hodně dlouho. To je za mě jako auto nezničitelný, to je prostě tank, no. Oproti tomu, teď měl jsem jako novější dodávku teďko, jako v servisu. Ty motory, vlastně, když problém říká, že je nezničitelný, nejede 1 000 000. Obecně se setkám tady v kavárně, že kluci najíždějí 150 000, x problémů, rozsvícená palubovka dneska při 150 000. Takže už to asi ten 1 000 000 taky nedá, mi přijde. No, tak tohle je problém nových aut, že jo. To je prostě ekologie. Oni možná ani nechtějí, abys nejel. To je... No, tak je to taky jako... Akorát tam jde o to, jestli automobilka chce, abys nejel ty kilometry, nebo třeba i ta Evropská unie, aby se nechtěla. Ale to je jako zase téma jako úplně jiný, no. Ale já spíš vidím problém v tom, že ty auta jsou dneska tak strašně složitý díky ekologii, že těch možností, co se tam prostě pokazí, je milion. To je prostě... A díky tomu, že všechny automobilky svoje auta vyrábějí dneska někde na druhém trhu, že někde buď Turecko, prostě v Africe, Francouzi, že jo, to je prostě rozsetý všude, kde je levná pracovní síla. Srdcovka teda z toho, co ti utkvělo za tu dobu tvý kariéry v paměti, že to chci ještě jednou opravit, nebo v tom se chci ještě projet? Je tam něco takového? Já nevím, no, to... Samozřejmě, že těch aut na vyzkoušení je, že jo, 1 000 000, tyjo, to jako... A máš ten pocit, že bys si chtěl zkusit každý, nebo jsi zarytej v nějakým jako specifickým? Asi nemám, já jako... Že už si určitě hodně autech jel, že musíš je pak projet, vlastně, že dáš dohromady. No jasně, jo. Funguje. A možná, že právě proto, že jako pořád ty auta takhle střídáš té práci, tak ti to po těch letech už nepřijde. Jo? Ono, když je člověk mladý, tak chce všechno vyzkoušet a všim se svíst a jako potom už je to... Někdy je člověk z těch aut jako příjemně překvapený, ale spíš je jako často zklamaný z těch nových aut. Jo, že prostě to není úplně... Věřím tomu, jako takhle, když třeba cestujeme, tak si půjčeš různý auta a naopak mě dokáže občas auto nějaký překvapit, že najednou se cítím jako řidič toho auta. Teď za mě, poslední generace Škoda Fabia, připadal jsem si jako přesně ten řidič, že jedu z bodu A do bodu B, pomalu, pohodlně, ale jako nic mi to nedalo. Vysedl jsem z toho, tam jsem ho zaparkoval, ani jsem se nevzpomněl. Ale naopak třeba moje méně jako oblíbená značka, nějaká Kia Picanto to byla, už asi dneska je to 5 let starý auto, ale najednou jsem sednul do toho auta úplně i v takovém jako normálním autě na klasické užití. Jsem si připravil, že jsem někam přijel
a zaparkoval a pak jsem se do toho auta chtěl vrátit. Což jsem vlastně dneska úplně v té Fabii nestalo. Jo. Takže jako i takhle ten můj pocit z toho auta. Já to znám třeba s Teslou, tam jsem se taky nechtěl vrátit. Každá hlava, každý názor, ne? Je tak. No elektroauta, co si o to myslíš? Má to budoucnost? Nebo je jakoby s ohledem třeba na automechaniky, že já si myslím, že kdyby se opravdu jako stalo to, co oni předpovídají, že najednou tady budou všechny auta elektrický, což já si teda nemyslím, tak nejenom jako automechanici budou měnit kola a nevím co. Ale jasně stane se to, třeba se to někdy, já nevím, třeba se to někdy stane v budoucnu. Myslím si, že se to nestane, ale nejdřív musí odejít a dosloužit všechny ty auta, které tady jezdí. Takže by to nenastalo okamžitě, ale třeba za 15-20 let, že to nikdo neví. Oni to nastavili na 35, ale už zjistili samozřejmě, že jako ne. No 35, oni říkali, že se mají přestat, že ho prodávat se spalovacím. Vyrábět nějak. No, ale oni se stejně nedomluví. Já doufám, že se to nedoživuje. Vidíme startujeme 5 a uvidíme, co bude za 10 let. Ty automobilky to tlačí, tak jako prostě zjistili, že ty elektrické auta nejsou úplně to pravý ořechový, že jo. Takže hodně z toho mi přijde, že tam chybí pak ten jako požitek z toho zřízení. Oni tam dali 2 elektromotory, někde případně 4. To auto jede se dopředu, ale už stane mám takový ten pocit, že by tam bylo něco takového to, ta odezva od toho úplně to tam vymizelo. Jako. Je to prázdná schránka, prostě jak jsi říkal, z bodu A do bodu B, sedneš si tam, ono tě to odveze, zaparkuješ, dobrý, čau. Nepřemýšlím o tom. Ne? Nekoukneš se na to, nespomeneš se na to jako za mě teda. Taky bez duše, no. No já s váma naprosto souhlasím, protože taky jsem měl tu možnost svíst se v elektrickém autě asi ve 3 různých modelech a musím teda říct, že mě to vyvolává takový zvláštní pocit nejistoty. Mm-hmm. Takovýho, jakože nejsem v bezpečí třeba. A z čeho se to děje? Co je ten původ toho? Jako, že dojde baterka? Jako Ne. Je to něco, jako říkal Matyáš. Já třeba, když si sedneš do nějakého Mercedesa, který je těžší, nějaká třeba Ečko, Esko nebo něco, tak prostě jsi obklopený bezpečím. Je to prostě nějaký materiál kolem tebe a cítíš se v tom autě opravdu bezpečně. Ten pocit je evidentní. A i ta jízda je taková jiná. Je taková, že prostě to elektrické auto ti to v životě nenabídne. To je tím možná, že je tam ta těžká baterka, tak oni musí ušetřit na všem ostatním. A já mám pocit, jako když mě zmenšej, dají mě do angličáku a pustí mě na silnici. Jo, ono to jede, brzdí všechno, tyjo, ale není to auto. Nicméně promiň, že ti skáču řeči, jeden zákazník mi vyprávěl, jak se vyboural v S-kovém Mercedesu na dálnici ve 220. Říkal, že to otočil několikrát přes střechu a říká, to byl zvláštní pocit. To bylo, když sedím v obyváku na gauči. Tápu to. Jako moje první s S-kem zkušenost vynula se s nějaký kamarádky, táto z Oslavy. To vlastně byl úplně pro mě jiný svět. Jsme otevřeli ty dveře. Rok výroby třeba to byl 2010. Otevřeli se ty dveře, jsem si sednul. A byl jsem prostě jako úplně v obýváku. Já jsem vlastně neslyšel jízdu. To auto bylo úplně jako technicky dokonalý za mě. To byl moje první zkušenost takovou úplně jako kosmickou lodí. To bylo úplně pro mě neskutečné. Já jsem z toho byl pak hotový asi měsíc. Dneska jako sednu do auta, hodně aut už jsem je zkoušel, na hodně místech jsem jel vzadu, vepředu a vlastně takový pocit, předtím to bylo hodně wow, ale takový pocit jsem měl málo starých auta dneska. Jak se to asi šetří ty díly a už se není ten materiál kvalitní. Je to těžký, pak to hodně žere, až ten máš elektromotor, tak to je spíš emise. Jo, já to vidím i tady, jak říkal jsi s tou baterkou, nikdy asi tu vám si ušetřit, protože to stolik tam toho nepřibylo. A tady přede mnou jezdí auta, je vidět elektroauto vlastně v té vyšší řady, taky ty lehké elektroauta, to asi moc neváží, je to rozdíl jako žádný, požitek z jízdy tak nebude moc dobrý, ale je vidět, že když jde jako nějaký nejvyšší řada Tesly a tak dále, tak to je strašný hukot, to prostě hučí úplně kolem sebe, že ten aerodynamický šum je veliký a je úplně vidět, jak to veze tu váhu. Tady přibržďujou a prostě úplně tu techniku slyší, že tam ta váha je navíc, to všechno se přenáší
do toho auta, do toho řidiče asi a tak dále. To mě napadlo, já jsem to jiný neposlouchal takhle zvenku. Jestli třeba to nedělá ta rekuperace, ale je to možné. No. Mě tady jsem poprvé jel vůbec elektroautem, když jako nějak byl takový boom, tak mě třeba hrozně vadilo, když tam bylo ticho. Víš, co jako teda neměl jako zapít rádio, nebo já jsem si stahoval okýnka. Musel jsem jako stáhnout okýnka. Mně přišlo, že jsem jako úplně mimo svět, že nějak nevím, co se děje, ani jako kolem. Ještě zrovna teda bylo celé dobře jako odlučení, to musím uznat. To je přece taky, pamatuješ si, jak jsme byli v té Anglii a zkoušeli jsme vlastně, my nadšenci, jak jsme zkoušeli každý taxík elektrický, každý přijel úplně jiný. A přitom všechno bylo elektrický a každý byl jiný. Někde se to hučelo, někde jsme si sedli krásně, někde to vůbec nebyla sedačka. A ty změny, každý auto, vlastně ve stejné době, stejné výroby, ty byly, to byly 2letý auto maximálně. A každý byl úplně jiný, co se tím normálního auta jako úplně jako nestane. Měl jsme přestup v Curychu a když jsi se dostal do toho nádherného historického centra, tak tam prostě začaly jezdit ty auta ještě starší, než si jako jezdil ty. Normálně úplně opravený a každý jako hezký auto v stavu mind condition úplně bylo 70. rok Mercedes Cabriolet. Žádný, že by tam bylo jako v Ferrari 2015 a tohleto. V tom nejužším centru, kde byly jako takový ty masírky, tak tam vlastně jezdily ty krásný starý auta. Takže tam už to přerostlo, přestože ta poptávka je asi po z těch autech větší než po těch třeba moderních V6 Ferrari. No. Já si myslím, že se to vrací tomu, že jako běžiteli právě jako chtějí ty starší auta, no. Že to je jim známka nějakého luxusu, jak se tomu říká old money, že jo. Jako kolikrát je to zajímavější, když ještě přejdeš podle mě do Dubaje a máš tam to žehličku, budeš tím 65, veselko, V12, tak podle mě zahodí svoje lamba a prostě to dělá. Někde v nějakém podcastu Radek Vávra, že vlastně tam začíná si vozit ty jeho krásný starý auta. S mamutem, že tam se přivez. No, a že na to tvá Dubaje. Jako. Nechali tam své Bugatti, všechno možný a běželi se poját na mamuta. Vlastně dneska, když ty mechanici budou úplně nějak vychovávaný, zase budou v tom oboru v té Škodovce zase škola, že? Takže tam, když budou vychovávat na to elektro, to tam přejde, tak jako budou chybět ty zruční lidi, no. Co oni budou výměnáři, že jo, dílů. Já se pamatuju, my jsme se vždycky smáli Němcům, že neumějí opravovat auta, že jenom vyměňujou. A ono už dneska je to tady taky, že jo. Jako Lego. Je to rád, ta doba. A není to právě jako právě otázka těch autorizovaných servisů, kde právě jako jenom zjistí, hele, tady něco blbě, tak to vymění celý. To by to na účtu celý díl, ale přitom tam stačilo vyměnit třeba volnoběžku alternát. Oni to podle mě nedokážou, jako nepovolí, že jo, tohleto dělat, před ten výrobce tlačí do toho asi, ne? Já si myslím taky, že mají určitě nějaké jako předpisy. Regule a prostě to musí takhle. No ale tak jako to je vlastně ta nejvýhoda, že těch autorizovaných servisů. Takže místo jako, kolikrát jsem slyšel, že místo opravy za 50 to šlo opravy za 2000. A ty lidi třeba o tom to nevěděli, nebo se to dozvěděli potom, přesně od nějakého šikovného známého mechanika. Nechtějí jako strávit, když jsi říkal, že máš auto tam třeba 3 měsíce, než se na to pak opravdu jde, ale můžou dát úplně jinou částku někde jinde a vyměnit svou částku, že těm lidem se do toho ani nechce, jestli tam skončí u tebe to auto, že ve 3 servisech to nevyměnil nikdo a našel to, tak asi i třeba zjistil, že to časově bude náročný a nepouštěl se do toho. To máš pravdu, no, protože pro ně je ten čas prvotní, že jo. Ve značkovém servisu prostě ti napíšou hodiny a zaplatíš to, že nemůžou to nechat někomu opravovat týden. Já jako za mě, ať už jako neháníme nějaký autorizovaný servis, taky jsou parádní, spokojení zákazníci a severně, protože ty servisy fungujou. Tak bych soutěž do komentů, kdo první napíše, co to je za auto a správně, tak možná něco vyhraje, možná taky ne. Jo, my jsme mohli dát. Takže to na to kouká teďkon, tak no, pojďme do toho, ať to dáme jako soutěž. A dáme nápovědu, Fiat to není. Přesně tak. Jaký by si dal rady uživatelům aut, jak se starat správně o auto, aby jim dlouho vydrželo? No to asi myslíte úplně nějaký základní, že jo, rady, protože nebudeme... Nepouštět se do toho asi první, zavolat tě. Tam rozsvítí nějaká kontrolka. Tak jako když se rozsvítí kontrolka, tak to není to úplně velký průšvih. Ostřikovače. To jako se běžně stává, že volají lidi, chytají se za hlavu, protože svítí kontrolka a druhý den zavolají, že zasla a já už nezavolají, už je to v pohodě, protože ty auta jako, to se běžně stává v dnešní době.
Když jsme u těch kontrolek, každý tomu říká různě od různých pečených kuřát, ponorek a co já jsem slyšel vrtulníků, tyjo, to někdy úplně mi hlava mi to nebere, jo. Co ty lidi vymyslejí. Ale jak říkám, tohle to jako fakt se běžně stává. Ty auta vlastně jsou schopný si celý systém projet zpátky, stačí vypnout motor, znovu nastartovat a může se to srovnat samo, jo. Není potřeba hned letět do servisu. Ale dobře, tak taková klasická situace, najdu si auto na bazuši, co se mi líbí, asi se poradím s klukama v hospodě, jaká je dobrá motorizace a tak dále. Volám, jdu někam k Ostravě, koupím si tam nějaký pěkný 5letý pekáč. Co bych měl vlastně udělat v tu chvíli, když tak s tím autem přijedu domů a už jako je to fakt láska na první pohled. Kašlu na to, co v tom je, co v tom není, ale přijezu to domů, co bych měl udělat vlastně. S tím použitým autem. No tak vzhledem k tomu, že z Ostravy dojedeš do 300 kilometrů a auto se nepodělá cestou, tak asi to nebude úplně velký průšvih. Takže to je vlastně první dobrý bod. Jako auto se dojede do bodu, ze které jsem vyjel pro to auto. Tak jasně, základ úspěchu. Určitě jako každý by si to auto měl projet, protože každý má uši, oči, že jo, takže slyší a vidí, co se děje. Samozřejmě jsem viděl už jako hrozný auta, který přivezli lidi a viděli jenom auto zvenku, že je nablízkaný, že jo, že je hezký, vevnitř interiér pěkný, voňavej. Ale auto úplně stálo za prd, že jo. To se taky stává, je to blbý a i takovýhle auto lidi jsou schopní koupit. Ne, jako úplně běžně se stává, že ty lidi koupí auto a přivezou mi ho a řeknou, hele, koupil jsem auto, mrkni na to, co je potřeba, udělej. Jako většinou u nás tady v České republice je to nutnost. Protože proč lidi prodávají auta? Protože už je nechtějí a to znamená, že už se přestávají o to auto starat. Takže většinou opravdu, když to nemáš od známého, příbuzného nebo od někoho, komu můžeš věřit, tak ty auta prostě jsou zanedbaný před tím prodejem. Rozumím. Jo, takže už tam není vyměněný volej, já nevím, jsou tam nějaký prostě problémy nebo to a pak ti to prodají ty lidi. Jo. Takže určitě za tohle je jako dám hlavu. Já si myslím, že to nemůžeme jako jenom brát z té strany, ona je ta poptávka po těch autech. Každý se chce slevu 10 000 a vůbec nekouká, jestli je tam něco dělanýho, nechce. Ať už určitě ty lidi jdou prostě po nějaký částce a vůbec mi přijde, že se nezajímají, jako v jakom je auto to stavu vůbec. Občas si říkám, přijde běžně člověk a řekne, koupil jsem to leto za tu částku a koukej, je to super, ale pak se podívá na tu druhou stranu, že mohl se připlatit pár korun navíc o servisovaný auto, ale vůbec se mi to jako moc neděje, jako takovým těm okolí těch lidí. Jo, jasně, já tohle to chápu. Spousta lidí kouká na cenu a nekouká na stav, že jo. A už se to stalo i takovým pravidlem, že jedou na inzerát a ještě tam ani nejsou a už volají, já chci slevu, jak jsi to říkal, to je běžný, určitě. Dobře, že přijedu to k tobě, dáme tam nějakou běžnou kontrolu, vymění se asi volej, takový ty nutnosti, co bys tomu ty dal za péči, když to auto přijede takhle pro novýho majitele, co když to přivezu domů? Jasně, takhle, většinou když je to auto z nějakého, jako má servisku třeba, tam je to, že když dneska ty servisky jsou tady taky, tak jako se stane, že někdo přijede, tak je dobouchy, to tady dobíš, to nedá, to je prostě strašný, že jo. To je, na co se vlastně můžeš dneska spolehnout. To je strašně, nevím, jak bych to přesně specifikoval, ale každopádně určitě taková kontrola od mechanika není špatná, protože opravdu ví, na co se má podívat a když to auto zvedne na zvedáku a jenom to prolítne, tak hned ho spousta věcí praští do očí, že jo. Jako když to auto má na to nějaký kilometry, tak asi to jsou věci, které tam prostě odcházejí a různý popraskaný manžety a gumový díly nějaký, nebo takovýhle věci, které prostě to stáří, nebo to odejde, že jo. Tak. Dneska vlastně jako ta doba je trošku jiná, dřív to bylo jako hrozný, že jo. Dřív ti prodali úplně králíka v pytli, ale dneska si myslím, že i ty bazary mají strach a opravdu ty auta prověřejí a řeknou ti přesně, co všechno zjistili a řeknou ti kompletní historii toho vozu, jo. A samozřejmě, že mechanik, který dělá auta, tak pozná mnohem víc, že jo? Pozná na první pohled, co bylo lakovaný na těch autech,
který díly byly tam případně nabouraný, poškozený, vyměněný, že jo, to se všechno dá poznat. No. Takže asi je dobrý prostě si vzít nebo zaplatit nějakého odborníka a předejít tomu jako té budoucí investice do toho auta. Asi rozumí na začátku. Člověk jako se kupovat takovýhle zájemný auto. Ale běžně se stává, že jako lidi za mnou chodí a říkají, já chci koupit auto, nebo to, říkám, buď to si ho půjč a přijde mi ho ukázat, já ho tady zvednu, a nebo jako i se stává, že přijede někdo úplně cizí člověk a řekne, hele, já tady kupuju auto na inzerát, můžete se mi na to podívat, zvedněte mi to, projděte a řekněte mi, co vy si o tom myslíte. To se běžně stává. Jo. Ale si myslím, že určitě, i když máš takhle někde zaplatit nějakou korunu navíc, že se to vyplatí. Určitě. Jo. Ale největší problém, člověk kupuje auto, bydlí na jednom místě, 150 km daleko, tak je hezký jako zase najít si servis, asi i klidně místní. Je to pravda. Jo. To celý typ vlastně. Jo, tohle to asi jako bych ji doporučil. Jako tohle. Samozřejmě, když někdo chce prodat auto, tak s tím bude souhlasit, že jo. To jedně, že by měl černý svědomí a nechtěl, aby se našel někde koula. Kontrolní bod možná toho nákupu. Nějaká péče o to auto. Mám auto, jezdí, všechno v pořádku, jsou nějaké jako přesně daný kilometry, jako co bych v kterých měli dělat. Obecně u těch aut, samozřejmě každá z automobilka to asi bude mít jinak, ale jaký to doporučení? Jasně, možná vím, na co narážíš trošku. Samozřejmě vystáváme tady jeden problém, který je takový jako k řešení. Co je dneska problém? Dneska je problém motorový oleje, který vlastně vydrží mraky kilometrů. U spousty aut se mění po 30, po 40 tisících, že jo, ale já jsem zásadně proti tomu. Samozřejmě ten olej je dneska udělaný tak, že to vydrží. Tam není úplně ten problém, ale problém jsou ty filtry. Oni dneska ty výrobci těch aut dávají do aut ty malý filtry, jsou to většinou papírové vložky, který teplem stvrdnou a stářím a přestávají propouštět úplně, není tam ta propustnost taková, ta filtrace není dokonalá. A už jsem viděl pár motorů, které jsou opravdu jako zadřený, udělaný jenom na tom, že takže jenom dolévat volej a měnit filtr, nebo jak to mám chápat? Ne. Úplně se nespolehnout na to, že výrobce předepisuje výměnu oleje třeba ve 30 nebo 40 tisících. Na to bych se okamžitě vykašlal, to bych opravdu jako nedělal. Ve svém autě určitě ne. Ale prostě bych to zkrátil klidně na půlku. No, to není taková položka, vyměnit olej, ale pro ten motor je to úplně to nejlepší, co může to. Takže olej je základ vlastně. To je jako krev. Je to čistota, že jo, ten motor prostě je čistý vevnitř a funguje a pracuje prostě perfektně, že jo. Když už měním ten olej, tak třeba i starší auto, nějaký takový ty aditiva nebo keramiky do motorů. Používáš to nebo využíváš to? Jako za mě určitě jako to není špatná věc. Opravdu to funguje. Motor, který má najeto, já nevím, kolem 100 000 v dnešní době je jako zajetej. Ten to nepotřebuje. Tam je to úplně zbytečný. Jo. Ty motory fungují úplně skvěle, když mají 100 000 najeto 150. Ale pokud je to nějaký starší auto, který má třeba najeto 250-300 tisíc, a musím teda potvrdit, že to normálně nastartujete jako celý ten motor a když tam nalejete nějakou takovou keramickou přísadu, tak na uši uslyšíte, jak se změní ten zvuk toho motoru, jak to stichne. A fakt to funguje, jo. To jako určitě, jo. Takže nejedou z Fiata. To nejsou žádný podvody, ale fakt to funguje a tomu motoru to strašně pomůže. Jo. Určitě zeptám se diváků, máte s tím zkušenosti i vy s těma aditivama, lejete to do motoru, kdo se byš tam něco do komentářů? Taková úplně další banalita může být to třeba, že lidi nemění stěrače, gumičky ve stěračích. A pak se hrozně diví, že mají poškrábaný, zničený přední skla. Jo, i ta banální věc, jako vyměnit jenom stěrače, vám zničí sklo, který má cenu třeba 20 000. Takže jsou lidi, kteří jezdí a stírají a prostě pak se přijedou a mají pruhy prostě zničený přední skla, takže každý 2 třeba roky 3 vyměnit rubá stěrače, není taková žádná položka, ale... Takže olej, stěrače a stejné pneumatiky. Občas by to chtělo. A tak to už jsou věci... Hlavně přes aut možná. To už jsou věci, které tě donutí, že jo, měnit pneumatiky a dělat brzdy a takovýhle věci, že jo. Ale vlastně možná vypadá, že ty lidi to musí mít, ne, ty pneumatiky. Vlastně na zimní a letní, tak se k tobě zastaví. Stává se třeba, že přijedou vyměnit jenom přes aut,
plácnu zletí na zimní a ty se vlastně u toho všimneš, jak než jim, ale už to tady měli dlouho olej nebo stěrače a další věci. Ale to je zase výhoda jakoby těch lidí, kteří jezdí pravidelně a jsou to takový ty stálí zákazníci a já ty auta znám, jo. Takže to je i pro ně velký plus, protože i já podvědomě vím, co s tím autem je, nebo co s tím může být, co přijde, nepřijde, jo. To je tak jako... Jak, asi, hele, já bych to přirovnal k tomu, jako když chodíš ke svýmu praktickému lékaři. Já jsem to zrovna taky je to napadá zrovna, no. Jo, tak to je úplně hrozně podobný, jo. On taky ví, jak seš na tom, co ti hrozí, nehrozí, co bys měl dělat, neměl, že jo, co máš jíst, nebo to, jak se k sobě máš chovat. Tak takhle podobně to funguje s autama. Jo, taky asi jako si myslím, že těm lidem můžu dát spoustu rád a nebo pomoct, tak aby jim to auto fungovalo a jezdilo, sloužilo k jejich prospěchu. Tak jo. Jak se tobě jezdí na silnicích vlastně? Hele, na silnicích se mi jezdí fajn, ale ne tady v České republice. Myslíš, jako, že to rozdíl? Ale je to rozdíl úplně strašný, protože já se teda přiznám, že mám obytňák, mám karaván a mám na to dost teda i jako po Evropě, ale tady je to hrozný masakr teda. Tady ty lidi jsou fakt jako bezohlední, jsou takový jako pořád někam pospíchají, je to tady fakt hrozný mazec, jo. Ta doprava je teda dost hustá, i když jako v cizině taky, ale tam ty lidi jsou na sebe slušní, pustí tě, všechno. I když jako ty Holanděni jsou naprosto v klidu, tyjo, tam se jezdí fakt fantasticky. Zvolení, to nevím. Ale jezdí fakt slušně, tyjo. A ve Francii taky není žádný problém, tyjo. Tam teda je to šílený s těma kruhákama, ale jsou slušní. Opravdu jsou slušní ty lidi. Jo, že vidíš, že nikdo se nikam netlačí, nepospíchá. To se vůbec nedá jako srovnávat tady s Českou republikou. No a co tě teda na tý? Hele, mě tady třeba hrozně vadí, že lidi přestávají používat blinkry. Tady jako všichni na dálnici předjíždějí, lítají tyjo, zleva doprava, nikdo tyjo, nepoužívá blinkry. Je to tady taková trošku džungle, bych řekl. Tyjo. Jo. Džungle a přitom Německo brzdí Itálie. No je fakt, že v těch jako jižních státech tam je jako větší cit pro to. I když vlastně tě předjíždí, jak jsi říkal, třeba 2 auta vedle sebe, tak oni na sebe tak jako mrknou a mně to tak přijde přesně, že v té Itálii to je takové jako pro nás pro cizince jako zmatek, ale mně přijde, že oni vědí, co dělají a umí řídit. Když to srovnám, nevím, jedu do toho Německa, tam je zmatek, ale oni ještě nevidí, co mají, co jako dělají. To mě to tak jako občas přijde. Ta Itálie třeba mě takhle přesně působila, že občas jsem se jako bál, pak jsem se zžil, jezdil jsem taky jak na Italák, se říká. A tak oni možná i to očekávají od sebe, že jo, že jako prostě to mají už jako v sobě, že to mají naučený. A mně to přijde v tom úplně stejně, jeli jsme nějaký road trip, Česko, Rakousko, Itálie, pak se vrací zpátky a jeli jsme přes Salzburg a tam je úplně vidět, že vlastně v Itálii žádná lajna pro cyklisty, žádný tohleto. Je tam jeden pruh, tam se z toho dělají 3, nic se nestalo. Takhle jedem Salzburgem, projíždíme centrem, tam je pruh pro auta, pruh pro taxíky, pruh pro ty cyklisty. A vlastně najednou vidím, že cyklista jede, klapky na očích a prostě on se nekouká, jestli vpravo se potřebuje kamion vyhnout lehce o půl metru. On prostě jede v tom pruhu a když prostě ten kamion tam prostě holt už jako skočí, tak prostě on se nevšímá a oni se prostě setkají, protože vůbec na sebe nekoukají ty řidiči. Přitom v té Itálii přesně oni si z toho jednoho pruhu dělají ty 3, ale všichni o sobě vědí. Máš nějakou trasu? Oblíbenou? Oblíbené. A ne, klidně tady, klidně video. No, ne, nemám sportovní jízdu, ale prostě nějaká silnice, kterou si pamatuješ. Já prostě v tobě, že si představíš, že tam... A rád se tam vracíš, jo. No to já si spíš pamatuju silnici, na kterou se nerad vracím. A jaká to je? Taky dobrý. To ještě, když jsem měl ten starý bubytňák, tak tam jsem se ztratil v Itálii a dojel jsem na nějakou silnici, která vedla na úpatí nad mořem. Takhle se hrozně klikatila. A fakt tam byl hrozný sráz, jo. A proti mě jel nějaký motorkář s těma kuframa a to a teď mě viděl, jak zastavil okraje a pořád na mě ukazoval, tyjo, jako, že jsem fakt nejlepší a já smrt v očích, tyjo, jsem tam na té úzké silnici to kroutil, tyjo, nad tím mořem. To byl strašný zážitek. Ale dobře to dopadlo, no. Na konci byl tunel, teda kam jsem se zaplať pánbu vešel, protože jsem nikde neotočil. Takže jsem jen tak projel tím tunelem, dostal jsem se do nějakou hlavní silnici. Ale to byla fakt jízda smrti, teda. Jo. Co s tím obytňákem, ještě nějaký zajímavosti?
teda z Francie, nevím, tak teďka je tam, jestli tam bezpečno, nebezpečno, furt to poslouchám ve Francii, tak možná. A tak ono to ježdění tím karavanem, to už taky není co bývalo. No, dřív toho bylo hrozně málo a dá se říct, že všude to tolerovali a spíš to byla taková jako kuriozita, nebo prostě... To je takový pízák. No, bylo to fakt takový volný, bylo to takový prostě fakt osobuzující, jo. Ale dneska, jak se to prostě komerčně všechno prosazuje, tyjo, je toho mraky a prodává se to fakt ve velkém, takže je toho moc a už to není ono. Takže dřív jste byli v klubu, všichni jste se zdravili a teď už to tak není. Jo, fakt, je to ne, máš pravdu, Matyáši. Dřív se jako motorkáři zdraví, dneska, že jo, tak takhle to bylo i s těma karavanama, dneska je to prostě úplně pase, tohle, to je pryč všechno ta doba, tyjo. To je pravda, že na silnici je toho víc a víc, no. Když se pamatuju předtím, tak když člověk viděl karavan, karavan. Neexistovaly žádný zákazy a omezení, dneska prostě jsou všude cedule a to cestování s tím karavanem, to už je prostě od kempu do kempu, je to prostě pryč všechno, ta svoboda. Ta základní myšlenka, kterou to dřív mělo vlastně, jo, jasně, no. tak ta je pryč, to je prostě, to neexistuje. Mně to přijde jako s tím zkušenostmi s těma zákazníkama, občas karavan přijede a kdo co říká, tak vlastně dneska všichni unikají na sever. Protože ještě na tom severu můžeme se zastavit, kde chceme, poslouchám, můžeme si tam tohleto dělat, je tam taková ta svoboda, než naopak třeba už se čtu ve zprávách, že Portugalsko zavádí to, že už nemůžu si stoupnout s karavanem, kde chci, už jsou tam nějaký místa a tohleto je asi celý takový to, na čem ten karavaning byl původně asi postavený, že taková ta svoboda toho, zastavím si, kde chci, mám barák sebou. Jasně, to postrádá. No. Asi jo. Je to pravda, no. No jak je to třeba s kempama? S kempama tam jsi v pohodě, tam jako zaplatíš a jsi v kempu a to nikdo neřeší, že jo, to právě. Je právě třeba zimle spíš jako třeba ty ceny, jako ty kempy, jestli se ti furt vyplatí jako je s tím obytňákem, i když ty kempy třeba mnohdy když už jsem 40-50 euro klidně za noc. Možná víc, možná méně, možná mě upravíš. Jasně, tam asi jako není úplně takový problém ten pobyt v kempu, jako spíš ta cesta. Ono vždycky jako je dobrý si spočítat, a kolik tě ta cesta vyjde, protože přece jenom tím karavanem platíš za dálnici větší poplatky, je tam vyšší spotřeba, takže ta cesta fakt jako je asi taková ta největší položka, když se jede daleko. Jo. Vlastně. No dneska jako to cestování tím karavanem v sezóně je spíš stres a je to takový prostě, kde můžu zastavit, kam se dostanu, kde jsem, prostě dostaneš se do města, ale neprojedeš někde, je to vysoký, jsou tam zákazy, všude jsou cedule, zákazy, takže ono jednodenní jízda karavanem někdy může být úplně infarktová situace a večer takhle tam sedíš a dovolená, jako to není úplně ideální. Už bych nezačínal s tou zálibou znovu. Jo. Hele, možná, jako jak jsi říkal, orientovat se někam prostě jinam, nebo jezdit mimo sezónu. Prostě jezdit prostě na podzim, zimě, na jih, že jo, není asi problém, na Sicílii, jet někdy v listopadu, je tam hezky, ale ta letní sezóna je prostě úplně mrtvá, to je dělený. Několikrát se mi stalo, že jsem někam přijel, kam jsem chtěl přijet a byla tam závora, plno, obsazeno. Problém prostě. A co potom? Rozumím. Jo. A potom máš ten karavan, tak se přijedeš jinam, ne? No jo, ale kam, to je právě ono, to je ta letní sezóna, je prostě úplně v háji. Takže... Třeba jaký zážitky, já když si představím to, že vlastně v tom karavanu si vezu úplně všechno sebou na ten týden, 14 dní, měsíc. Vykradli tě někdy? Tohle si říkám takový to, protože v autě nenechávám nikde v letoviskách nic, protože už se mi stalo, že mi vykradli, nedovedu se představit, že mi ukradnou, vlastně nemám úplně všechno, i kuchyň. Máš nějaký jako nepříjemnou zkušenost? Hele, jasně, ono vykrát karavan je totiž úplně jednoduchý. To je prostě... Nikoho nenabádáme. To je, ne, tak jasně, jsou tam takový ty kempingový boční okna, který prostě nemají žádnou pevnost, že jo, to není úplně zabezpečený. Takže všechno prostě cenný nechat doma a poschovávat a samozřejmě, že se mi to několikrát stalo, myslím si, že 3krát asi na tu dobu, co jezdím.
ale nikdy mi nevzal nic jako cenýho, že jo, protože vím, že je to blbost tam něco nechávat a nebo něco cenýho sebou vozit. Takže samozřejmě je to naposledy před minulý rok ve Francii vedle mě vykradli obytňák, který stál vedle mě. A ráno policajti buch, ty na to. Na tebe? Na mě, no jasně, no. A jestli jakože se stalo nějaký jako násilí, že tam prostě byl trestný nějaký čin, že jo, že vykradli tam. A jestli mi něco chybí, že jo, a tak říkám, koukám na to. No a já samozřejmě peníze si nenechávám nikde, ale měl jsem takovou jako taštičku s dokladama a tu jsem našel venku před karavanem normálně na schodech položenou. To byly nějaký slušný zloděj. Jako opravdu mi vrátili všechny doklady, všechno, co jsem tam měl, tam nežil peníze, že mě jsi o nevzali. tom vykradení ani jako nevěděl, jo? Ale nevěděl. Používají nějaké plyny, nebo že ti dají karavanu? Je to tak? No. Jasně, ale tak to jsem taky slyšel, ale jsou různý čidla, že jo, který jako... Ale jak když tam napustí prostě plyn, spíš a třeba si to otráví, nebo tak může stát cokoliv, nějaký slabší srdce někdo. Asi se to může stát, jako to určitě, no, nějaký jako to... Ale jak říkám, prostě oni tyhle ty karavany, i když tam mají různý poplašní zařízení a všechno, ale fakt není problém tam vlízt, no. Pak už je jenom na tom, jaký vlastně bezpečnostní zařízení v tom je, v tom autě, jakým způsobem, že to upozorní, no. Ty máš nějak zabezpečený karavan? Nebo jestli se právě poučil, jestli se ti to stalo, říkáš 3krát, jestli si nějak jako se nějak zaopatřil. Jasně, no, tak jako jsou, když mě vykradli poprvé, tak jsem byl v termálních lázních a měl jsem vlastně na telefon to udělaný, že jo, takže mi zvonil telefon a hlásil mi, že je tam jako nějaký zločinec, osoba je vnikla osoba do obyťáku, no ale tak jako když máš telefon ve skřínce nebo něco, že jo, asi v plavkách někde, tak ti to je úplně k prdu, jo. Že přesně, že je problém, když jsi vlastně mimo ten karavan, když jsi plácnu někde mimo město, ale taky on ti to zvoní super, ale co s tím? Ale nevím, přesně, vám je to jako druhý jako způsob třeba jako zabezpečení, už to třeba existuje, ale třeba bys odcházel do těch lázní, že bys tam nějaký ten plyn jako napustil a oni by to uspali, jako kdyby tam někdo vlastně to otevře a uspí se. Takže je to pravda, samozřejmě tohle z toho asi je opravdu nejlepší, netahat sebou nic cenýho, protože co oni ti vemou, že oblečení ti nevemou, jídlo ti nevemou, prohrabou to a celý ten vůz nebo ten automobil ti nikdy nevemou, že to je nesmysl. To je kam to strčíš, to se neschová, že jo. To byl Václav a jeho příběh o životě s auty. Doufáme, že vás tato epizoda bavila stejně jako nás. Pokud chcete slyšet další epizody, dejte podcastu v levém pruhu odběr a sdílejte ho dál. Díky za poslech a těšíme se u další jízdy.